No jo, je. Tak jdem hoši, vole, ukážem, co je to MHD, vole. Nej, vole, já nic nevidím. Já to viděl. Jum? Mrdé, vole! Jdu! A úplně rychle to tam naplesal. Jak tvrdé, Ne. To mi taky stalo. Tam tady s tím já vedu, ale mám jednou obrazovku a klikáme nitrák, vole. ale vidíš, minimapky. Nevidím, vole, není na Ty vole! vůbec jsem, kde jsem. Nezatáčuj, vole. A jo, vidím, jak vidím. Tady jsem první. Ale fakt, vole, chlapi, jedu podle minimapy, vole. To je další do Azet tam znova, jo. Tak takovýhle error teda. Já vidím vás všechny jako třetí, vole. Nevím, nějaký error. Ale s tím tak. To jsem plakal, vole. Je, ty to je dobře se. Ty vole! To poděláme. A jdu do teď. Jdu do toho dlouho. Pánové, nepařejte, já taky pomalým tu jedu. To je pomalým, vole. Znám to úplně. Jo, Ty máš ty bílej autobus. Marku, ještě padl. Zapalil, ne, vole. Marku, ještě padl, ty vole. Jo? Z toho vytáh, vole? Podle se, ani to. Budeme si moc, budeme to bavit. Ne, nekoudí.